se vrátím, ať chci pracovat, rovnou začít pracovat s reálními posedeme, jako aby zkoušet rovnou a i ty přestavby. Ty dárečky by všichni měly být všechno na jedno, všechno by mělo mít sexy nějaký sexuální znam. Kontext. A musíte ušít Zuzka, Fulucka, takový ti, víš, aby se nemuselo sundávat kalhoty, tak. To bude hodně absurdní, ty. No má to být absurdní, no, jako, má to být celé no. Absurdní. Na konci a ono to má ještě tu symboliku, jak ty stripterky jsou jako no name vlastně, mm-hmm. Kde jako jenom ví o to tělo. Mm-hmm. Jako policajt stripterka. To je dobrý, co s tím? Šéf? No, mě jsou teda vidět nohy, ale to ne, to bude vtipný, že tam budou, hele, šest nohou a jedna hlava. Jo, ale možná, že právě ne, jo, šest nohou a jedna hlava. On najednou se posadí a vidí tam ty nohy. Jo, jo, jo. A jako, co tady dělat? Právě si nevím, že bych prostučil ty nohy úplně ven. Vicky dělat ranní erekci, nebo ne? To prostě, na to se úplně vysel. Na černíku hlavní stan. Strašně narostly boky. A nohy se vybrotávají. To je věkem. Lepší už to nebude. Já mám obrovská duchna. Obrovská duchna, to všechno bude vypadat samozřejmě líp, ta žlutá parádní... Teka. Já mám ale jako Honza kouzelník. Romane, my jsme připravení. Hezky.